Okay. Možná z jejich pravidelných návštěv do vaší školy. But first, I want to say that you should be proud that your school has been named Sir Nicholase Wintona. Ale taky bych chtěl říct, že byste měli být pyšní na to, že vaše škola je pojmenovaná po Siru Nicolasovi Wintonovi. I'm sure you know of his incredible story of how he and his friends saved the lives of over 600 Jewish children from the Germans who were occupying your country in 1939. Jsem si jistý, že mnozí z vás znáte jeho úžasný, neuvěřitelný téměř příběh o tom, jak zachránil se svými přáteli v roce 1939 židovské děti, kterým hrozila smrt v Československu. This was known as Kindertransport, and one of those children was Ruth Hálovou. Tato akce byla známá jako takzvaný Kindertransport, tedy dětský transport, a jedním z těch dětí, které bylo zachráněno, byla i Ruth Hálová. These children were separated from their parents, were put on trains in Prague and transported to London, where they were sent to various English families who looked after them during the war, which lasted until 1945. Tyto děti byly naloženy v Praze do vlaku, který jel do Londýna, a v Londýně si je vyzvedly rodiny hostitelské, které se o ně pak až do roku 1945 starali. So, how did I first meet Ruth? Takže jak jsem poprvé potkal Ruth? My parents had decided to accept a child from Czechoslovakia, and that child was Ruth. She was about 14, but I was a small child of 4, so my memories of her during the war years are rather unclear. Tak, já jsem Ruth potkal, když mi byly teprve 4 roky. Ona přijela za náma, moji rodiče se rozhodli, že ji přijmou, a ona teda přijela, bylo jí 14, ale já na ní mám takové zamlžené vzpomínky, protože mi teprve bylo 4 a byl jsem ještě malý kluk. In later years, she told me how she acted as my nanny, and to her, I was always her little brother. V pozdějších letech mi potom říkala, že spíš fungovala jako moje chůva, ale že já jsem pro ní vždycky byl ten její malý bratříček. Ruth had an excellent memory and wrote a detailed account of her long and eventful life, but it was in those early few years that a bond developed, which grew and always remained. Tak, Ruth měla skvělou, excelentní paměť a sepsala své vzpomínky, a akorát bych chtěl podotknout, že teda v posledních letech až mezi námi vzniklo velké pouto, až v těch pozdějších letech. So a to pouto přetrvávalo. Sorry. Okay. So Ruth shared all our wartime childhood experiences along with my older sister and myself. Ruth se mnou a s mou starší sestrou sdílela všechny válečné zážitky. For example, I can remember air raid sirens going during the night, and we would rush down to an air raid shelter at the bottom of the garden and huddle together in the darkness. Ruth told me that my teeth always chatted. Třeba například já si vzpomínám na to, jak se ozývaly v noci sirény, které nás varovaly před nálety, takže jsme museli spěchat na zahradu do protileteckého krytu, kde jsme se krčili s Ruth v temnotě a krčili jsme se tam spolu, a ona mi pak později vyprávěla, že se mi klepaly zuby. As a teenager, Ruth needed to have education, but she had arrived in England with very little English. But whilst living with us, she attended the local girls' school
where she quickly proved to be very intelligent with an inquiring mind. Jako teenager, tak Ruth potřebovala vzdělání, takže chodila poblíž do dívčí školy, kde jak se později ukázalo, to, že je velice inteligentní, že má zvídavou mysl a dokázala se i naučit anglicky poměrně rychle. It was in the school library where she read about the work of Louis Pasteur, the pioneering French microbiologist. Bylo to právě ve školní knihovně, kde poprvé objevila a četla knihu o Louisi Pasteurovi, který byl právě francouzským mikrobiologem. She knew then it was her destiny to also become a microbiologist. And she easily passed all her school exams in English, of course. Od té chvíle věděla, že jím osudem bude stát se mikrobioložkou a také splnila všechny zkoušky, všemi zkouškami prošla a to v angličtině. Ruth returned to Czechoslovakia in 1945 to reunite with her family and continue her studies, getting married and starting a family. You'll be meeting her daughter Hannah, of course, today. Ruth se v roce 1945 vrátila do Československa, kde se setkala se svou rodinou, založila i vlastní rodinu, vdala se a pokračovala ve svém životě a zanedlouho poznáte i její dceru Hanu. But Czechoslovakia, like much of post-war Europe, was going through a very unstable period, and Ruth's life was likewise unsettled. And so our family lost contact with Ruth for the next 13 years. Stejně jako většina států v poválečné Evropě bylo Československo, ten život tam byl náročný, bylo to zmatené a takže jsme s Ruth ztratili spojení na více než 13 let. But all was not lost. Fast forward to 1958 and a small miracle happened. Ale nic nebylo ztraceného a již v roce 1958 se stal malý zázrak a já jsem se s Ruth setkal. Then aged 21, I was working in a refugee camp near Linz, Austria, and somehow obtained Ruth's address in Ústí nad Labem. V té době mi bylo 20 a pracovala jsem v Linci v Rakousku, což je poblíž českých hranic. A nějakým způsobem se mi podařilo získat Ruthinu adresu, která vedla do Ústí nad Labem. We met for a few hours in Prague and so began a renewed and long relationship stretching for the next 63 years until Ruth's death 3 years ago. A setkali jsme se teda na pár hodin v Praze a od té chvíle začalo dlouhé přátelství, které trvalo téměř 63 let a skončilo vlastně před 3 lety, kdy Ruth zemřela. During the Cold War years of the 1960s and 1970s, until Ruth retired, she could not travel to England, but I managed to visit her at Ústí on 3 or 4 occasions and catch up with her life experiences. Během let studené války, tedy v 60. a 70. letech, Ruth samozřejmě, dokud neodešla do důchodu, nemohla cestovat a i z jiných důvodů, samozřejmě to všichni víte, tak se mi podařilo, akorát já jsem mohl za ní přijet, ona nemohla do Anglie a já jsem ji navštívil tak 3krát, 4krát a společně mi vyprávěla o jejím životě, o tom, co se událo. Caught up in the aftermath of Alexander Dubček's Prague Spring of 1968, Ruth suffered financially and emotionally when refusing to sign a document at her hospital agreeing to the Warsaw Pact invasion of her country as being against her conscience. These were not happy times for her. Leta po
po invazi vojsk Varšavské smlouvy, po srpnových událostech v roce 1968, ty nebyly pro Ruth šťastné. Ona velice trpěla jak finančně, tak emočně, protože v její nemocnici odmítla podepsat dokument, takzvanou politickou prověrku, ve které by souhlasila s okupací její země. A to bylo v rozporu s jejím svědomím. But then another miracle occurred in 1988. Until that year, Ruth and the rest of the Kinders had no idea who had organized their escape to England in 1939. Ale v roce 1988 se stal další zázrak. Do té doby Ruth ani žádné z dětí, které byly zachráněny, nevěděli, kdo je zachránil, a dozvěděli se to. It was only then, nearly 50 years later, that the name of Nicholase Wintona was revealed, and he became known as their savior and a great friend of Ruth's. Bylo to téměř 50 let od roku 1939, kdy se tedy dozvěděli po 50 letech, že zachránil Sir Nicholase Wintona, který se později stal také Ruthiným přítelem. After Ruth's retirement, at last she was able to return to England with her husband Milan and visit some of our family members. Poté, co Ruth odešla do důchodu, tak byla schopná přijet do Anglie, navštívit ji se svými příbuznými a se svým manželem Milanem. A viděla se s některými členy naší rodiny. There are 3 other events which must be mentioned to complete this talk. Také musím zmínit další 3 události, aby jsme dokončili, aby ten náš rozhovor byl kompletní. After the story about Nicholase Wintona and the kinder transport was revealed in 1988, it gained worldwide publicity and various commemorative events were planned. Poté, co se objevilo, že Sir Nicholase Wintona a jeho přátelé zachránili židovské děti, tak se to stalo celosvětově známé a byly organizovány různé akce na to, aby se to připomnělo. The first was in 2009, the 70th anniversary of the kinder transport, when a special Winton train starting from Prague, following the same route and terminating at Liverpool Street Station, London, was laid on with kinders and their relatives and journalists on board to be received by Nicholase Wintona at the end of the journey. An impressive reenactment. Thank you. Tou první událostí byl rok 2009, kdy byl z Prahy na výročí téměř 70 let od 70. výročí dětského transportu, tak z Prahy byl vypraven vlak, který byl naložený jak Wintonovými dětmi, tak jejich příbuznými, a ten vlak jel z Prahy do Londýna a v Londýně na Liverpool Street na zastávce byli přivítáni samotným Nicholasem Wintonem. A bylo to úžasné setkání. Ruth, her son and grandson were on that train, and I met up with them in London, where we were then taken to the Czech embassy for a grand reception. Ruth cestovala se svým synem a pravnukem tímto vlakem a také jsme se setkali v Londýně a později jsme byli pozváni na velkou recepci na českou ambasádu. Secondly, in 2016, Ruth again returned to England, this time with your head teacher. Po druhé se Ruth vrátila do Anglie v roce 2016 a v této chvíli to bylo i s vaší paní ředitelkou. The occasion was the memorial service held in London, marking the death of Nicholase Wintona at the incredible age of 106.
Bylo to při příležitosti zádušní mše, které se Ruth s paní ředitelkou účastnila. Ta zádušní mše byla za pana Sira Nicholase Wintona, který zemřel v neuvěřitelném věku 106 let. Kinders from around the world gathered to pay their tribute, and Ruth enjoyed meeting up with old friends and colleagues. Na této akci se shromáždily téměř všechny děti z celého světa, ty Wintonovy děti, a Ruth si velice užila to, že se mohla sejít jak se starými přáteli, tak i s kolegy. Finally, in a surprising and generous gesture, the Czech Ministry of Foreign Affairs in 2019 organized an 80th anniversary commemoration gathering at the Czernin Palace, Prague, focusing on those who they described as the invisible heroes, the host families in England, who without question took in these unknown children from a faraway country. A poslední událostí, kdy jsem se vlastně setkal i já s Ruth, tak to bylo v roce 2019, kdy byl Českým ministerstvem zahraničí organizováno při příležitosti 80. výročí setkání s Wintonovými dětmi, ale také s rodinami, které byly oslavovány a byly připomenuty jako takzvaní neviditelní hrdinové, protože to byly právě ty rodiny, které přijaly děti z toho dětského transportu a vlastně ty mohly u nich být. I was so grateful to be invited to this memorable and moving occasion and to accept from the Czech foreign minister a certificate of recognition bearing the names of my parents as Ruth's host family. Byl jsem velice potěšen, že jsem byl pozvaný od českého ministra zahraničí a že jsem od něho mohl přijmout takzvaný certifikát, kde byla má rodina uznána jako ta hostitelská rodina. Bylo to vlastně na památku a na připomenutí. I was also presented with the Jan Masaryk medal. A taky dostal medaili s Masarykem. Yeah. S Janem Masarykem. This was my last meeting with Ruth, and the final picture I have of her is outside our hotel in Prague, stepping lightly into a Foreign Office car to be chauffeur driven with her daughter, with Hannah, back to her home at Holubov near Český Krumlov. To bylo mé poslední setkání, kdy jsem naposledy viděl Ruth a mám s ní i poslední fotografii, jak nastupuje do auta služebního, které jí má odvést, jako s řidičem byla odvezena, předtím, než byla odvezena do Českého Krumlova, blízko Českého Krumlova do Holubova, Kamila se svou dcerou. What a contrast to that other traumatic journey from Prague by rail as a young teenager back in July 1939. Byl to veliký kontrast oproti tomu, jako když jako 14letá dívka nastupovala do vlaku v roce 1939 a nevěděla vlastně, co jí čeká v Anglii. Now just a few words to your students. A teď pár slov k vám, dětem, ke studentům. You are also young teenagers with your adult lives before you. Taky jste mladí teenageři, kteří mají celý život před sebou. You will be asked, which school did you attend? A jednou, až se vás zeptají, na jakou školu jste chodili. And you can reply with pride, Sir Nicholase Wintona School, and tell the incredible story of how this man, who felt so strongly about the terrible injustice he saw
in your country decided to take personal action. Tak můžete také s hrdostí odpovědět, že jste chodili na základní školu Sira Nicholase Wintona a připomenout si tohoto hrdinného muže, který byl pohnut nespravedlností, která se tady děla a zachránil tolik dětí. Ruth described him as the most able, human, loving and modest man of our times. Ruth ho popisovala jako nejskromnějšího, nejskvělejšího, nejlepšího a velice úžasného člověka, kterého kdy poznala. Okay. Without his intervention, Ruth almost certainly would not have survived. But now you also have the story of her remarkable life and how she became part of our family and my lifelong friend. Bez něho by vlastně Ruth nepřežila a díky tomu znáte teď už i její příběh i jejího života. Thank you for listening and to your teacher for translating so capably. Thank you. Děkuji vám za poslouchání, za pozornost a také mi děkuji vám za překlad. Now, Yeah. Oh, now can you see? Takže nyní bychom přistoupili k tomu, že žáci od 5. do 9. třídy už nějaký příběh o vás slyšeli. Já jsem jim vyprávěla, ukazovala jsem jim fotografie a připravili si pár otázek. And now we will take turn and we will give you the questions. You will answer them. And these questions was made up by pupils from the 5th to 9th grade. And the children, they heard the story about you and also about Ruth. All headmasters showed them your photos and she talked about you. okay. So, I have received the questions. Yeah. In total, there are 23 questions. Že dostal otázky, jich tam 23. And the first thing to say is I was very impressed by the thoughtfulness of the questions. They're very good questions. A byl velice jako překvapený, ale jsou to skvělé otázky. It would take a long time to answer all of them, but I will attempt to answer some of them. But I'm quite happy to email answers to the other ones to your head teacher. Bude velice těžké zodpovědět všechny ty otázky, ale pokusím se odpovědět alespoň na některé a zbytek odpovědi bych vám poslal přes e-mail. Poslal bych to paní ředitelce. So I will concentrate my answers mainly to the questions about Ruth. Já jsem se soustředil, abych vám zodpověděl alespoň ty otázky, které se zabývají Ruth. But the first question is, I think, very important, and that was, do you remember anything from the Second World War? Ale ta první otázka se mi zdála velice důležitá. Ta byla o tom, jestli si pamatuju něco z druhé světové války. You will now know that I was only a very small child during that time, but I still have memories. Všichni už víte, že já jsem byl teprve malý kluk, ale nějaké vzpomínky trochu mám. We lived near a large city, and as you will know from what I have said, I referred to the air raid sirens, which went during the war because the planes were flying over us and we had to take shelter. Jak jsme žili poblíž vlastně Londýna, tak si pamatuju
právě ty sirény, které nás varovaly před nálety a to, jak přelítávaly nad námi letadla, my jsme museli se schovat do krytu. And sorry to interrupt you, but we have like 5 minutes, so you may choose like two questions or one or two. Okay. Mhm. Okay. Okay. Then I will then move on quickly then to a few questions about Ruth, and but also about my parents, because people have asked me, well, why did my parents take in a kinder? And the answer to that is they were very kind people, and they realized there was a big problem, and in fact they not only took in Ruth from Czechoslovakia, but also another young girl called Anne from Germany as well. So there were two. Já bych vám teda rád odpověděl aspoň krátce o Ruth, ale zejména bych se také rád soustředil na mé rodiče, protože jste se ptali, proč přijali Ruth. A oni byli velice zdvořilí, byli velice hodní a laskaví a nepřijali jen Ruth, ale přijali ještě dívku Ann, která byla z Německa, takže jsme měli doma ještě jednu další dívku, takže tady byly 2. And another question I will answer, and that question is, what did you and Ruth correspond about? A další otázka byla, v čem jste se s Ruth shodli? And so what I will show you here, this is a bundle of letters that I still have, and the first one is dated 1958. A pardon, s čím jste si dopisovali. A tohle to jsou dopisy a pořád je mám a ten první je z roku 1959, takže mám pořád takové schované. So over many years you will see that we corresponded and we exchange our thoughts about our lives and the ups and downs of our lives, and that is how we got to know each other until email arrived more recently, and Ruth was very good on email as well. Takže jsme si přes ty léta takhle dopisovali o tom, co se nám děje v životech, co se událo, a dopisovali jsme se do té doby, než začaly e-maily, ve kterých byla Ruth velice dobrá a ty mi také posílala. Got 2 more minutes. And also a question I'd like to answer, and that was, how did you feel when Ruth died? A další otázka, ta poslední asi, kterou zodpovím, je o tom, jak jsem se cítil, když přijela Ruth. You'll realize from what I have said that she became very much one of our family, and so when she died, it was like a family death. Byla mi tak blízko, jak už víte z toho, co jsem povídal, a stala se opravdu členem naší rodiny, takže když zemřela, bylo to pro mě, jako kdyby zemřel opravdu někdo z naší rodiny, z mé rodiny. I think we have another 2 minutes or so. Okay, so another question, how did you get along with Ruth and what was she like? Well, I think I've partly answered those questions. Ruth was from a young age, she was obviously very intelligent. She had a very good memory, and she kept a diary of her whole life. Takže další otázka byla o tom, jak jsme se s Ruth prostě, jak se nám dařilo jako spolu, jak jsme se snášeli. A ona byla úžasná, ona si měla skvělou paměť, už od mladého věku byla velice inteligentní a vedla si deník, kam si všechno zapisovala. And the last question. Yeah. Okay, and just finally then to say that she wrote about her life in this book. It was written in Czech and then translated into English. A všechny té své vzpomínky pak napsala do knížky, kterou vám ukazoval a která je v češtině, ale byla pak přeložena do angličtiny. Yeah. So finally, this is a picture of Ruth and her son and her grandson taken at
Liverpool Street Station from off the train. A toto naposledy nakonec je obrázek Ruth, jak 2000. vystupuje se svým synem a vnukem na Liverpool Street zastávce a jak vystupují z toho vlaku v roce 2009. So I think it is now time to finish. I see it's less than 1 minute. So Yeah. all I can say is thank you very much for giving me the opportunity to say a few words about Ruth. And I wish you all the very best on your Winton Day and meeting with Hannah. Jenom bych vám chtěla říct a popřát všechno nejlepší a že děkuju také za to, že jste o Ruth mluvili. Já bych vám chtěla strašně moc poděkovat a moc vás ještě jednou za všechny děti a všechny zaměstnance školy moc pozdravit. I would love to thank you a lot and send my greetings from all of the child, from the whole school, even from the school staff. A určitě si zase napíšeme. And we will still be in contact